Čauky, vítám vás u nového vlogu. Tenhle vlog bude čistě jenom z rána, kdy já jsem vlastně mířila do salonu. Ráno jsem si skočila pro pití, pak už jsem se to kráčela k salonu. Moje první kroky vždycky vedou otevřít a vyvětrat prostory. Potom jsem se šla přezout, protože prostě celý den v botách, to je úplně jako, já tomu nehoduju, příjemný jsou mi popuče. Vyčištěný nástroje jsem dala na místo, pak vždycky většinou mám nějaké novinky, takže se snažím rozstřídit, tady už mám nástroje zpátky. Začala sezóna difuzérů a svíček, tentokrát jsem tam dávala nějaký jasmín. No, stírám veškeré povrchy, doplňuji vlastně věci na svá místa. Pak už jsem vlastně jenom doplňovala nějaký novinky a vzorníček jsem doplňovala barvama, co mi přišly. Takový typický doplňovací ráno.